7 redaktorů Metrobusu, 7 různých názorů. Máme nechat spadnout Libenský most, nebo zatravnit magistrálu? Povede na letiště metro, nebo vlak? Vybrali jsme kontroverzní aktuální témata a během prázdnin na ně všichni postupně v pár větách odpovíme. Aby vám bylo jasno, s kým máte tu čest. Od 2. července, každý 14 dní na Metrobusu.